kategoriye. Daha beri vidim, 26 kadar asma 18 nimu tam byl. Já si myslím, že Franta stavil ten tady, ale mají zvuky volal, takže tady jsme se poštěvkali, popadali. Uvidíme, kdo nám z toho vyjede nejvíc, respektive kdo z toho vyjede, rozumíš. 26, tady jsme to všech zlepšené, takže Verce Žáčková, dále tam máme 40 a to je Viktor Lubětinský, 17, z toho nám jede Kuba Dlouhý. No a dále samozřejmě vidím na ty mini tabulky, tady jsme se posílali, to jsem rád a hned jak na kluky uvidím, tak to prostě do světa. 1, 2, 6, za 4, Kuba Dlouhý za 5, 50 do dvojka, Matěj Trefný, doufám, že najde škole, 40 do dvojka, Josef Peťovský dále, Franta Sajdl, no a Matyáš Vůzek se nám pozbírá po tom pádu a dojíždí nám samozřejmě dále. Tak jo, tady vypadá, že by se nám určitě nemělo, možná se nás ještě bude útočit. Kuba Dlouhý to možná ještě zkusí, ale...